Klokánky jsou zařízení pro děti vyžadující okamžitou pomoc s rodinným modelem péče, kdy dvě tety se po týdnu střídají a starají se na bytech o 3 až 4 děti. Přijímáme děti buď na rozhodnutí soudu, nebo na žádost orgánů sociální správy, nebo může i dítě samo zazvonit u našich dveří, nebo na dohodu s rodiči. A to v případě třeba, že matka samoživitelka musí jít do nemocnice na zákrok, nemá kam dítě svěřit, aby se jí o něho někdo postaral, tak se o něho můžeme postarat my. A nebo může zavolat naši krizovou linku, která je non-stop 24 hodin denně a je to číslo 792 226 334. Tety se o děti starají a dělají všechno jako doma, nemusí se dělit sourozenci. Tety jsou s dětmi i přes noc, takže když dítě má divoké sny, tak vlastně ta teta ho může uklidnit. A zvlášť vhodná je ta péče pro kojence a malé děti, protože netrpí nedostatkem lásky a citovou deprivací. Od 1.1.2013 platí novela zákona o sociálně právní ochraně dětí a změny v této novele oproti dřívějším zákonům vlastně způsobily ty problémy, které my teď řešíme, co se týká vlastně kapacity i finanční problémy, a z těchto důvodů se nám vlastně celková situace v našem zařízení velice komplikuje. V současnosti jsme byli nuceni snížit kapacitu dětí ze 43 na 28 z důvodu platnosti nových zákonů, podle kterých zařízení pro okamžitou pomoc může mít kapacitu pouze 28 dětí. V případě, že stát nebude tuhle situaci řešit, klokánky budou zrušeny z ekonomických důvodů a zůstanou pouze zařízení pro děti vyžadující okamžitou pomoc, které nemají rodinný model péče. Co nás vedlo k dnešnímu večeru? Letos v květnu jsme tady se sborem zpívali poprvé a s paní ředitelkou jsme si padli do noty a dohodli jsme se, že ještě jednou letos se sejdeme a zaspíváme si. A samozřejmě, protože rádi děláme něco pro druhé, tak jsme se domluvili, že někoho touto cestou podpoříme. Jsme zvyklí vždycky před Vánoci se rozhlídnout, kdo na tom třeba není tak dobře jako my a potřeboval by pomoc. Letos padla volba na klokánek a přesto si myslím, já nejsem právník, jsem člověk, ale když vidím, že zákony důsledky podle mě nesprávně vytvořených zákonů se dotknou těch nejbezbranějších, tak jsme se pokusili zaskočit aspoň takto, sezvali jsme přátelé a je to koncept pro klokánek, aby se o klokánku víc vědělo, aby se vědělo o tom, v jak vážné situaci je, protože ta situace je vážná a nám připadá, že je správný to podpořit, pokud to neudělá někdo, kdo to udělat má. Tento večer jsme pozvali naše zpřátelené pěvecké sbory. Velikou radost jsme měli, že pozvání přijal i líšeňský cymbál klasik. Malý kousek nad zemí. Já bych chtěla velice poděkovat manželům Tomášovi a Hance Uřídilovým, kteří pro klokánek tento charitativní koncert připravili. Chtěla bych také poděkovat všem, kteří na tomto koncertě vystupovali a kteří nám přispěli. A během tohoto koncertu se nám podařilo získat částku 11 130 korun, za kterou velice děkujeme a jsme za ní velice vděční.
Kdybych měla mluvit o tom, co potřebují děti v Klokánku, tak bych musela určitě zmínit na prvním místě to, že potřebují pochopení, lásku a podporu. Pokud tyto věci budou cítit, tak v jejich nelehkých osudech, kterými si prošli, jim bude takto pomoženo. A já bych moc prosila veřejnost, nebojte se pomáhat, nebuďte lhostejní k osudům těchto dětí. A pokud víte, že třeba ve vašem okolí něco někde není v pořádku, nebojte se, volejte, informujte, protože jedině tak těmto dětem pomůžete opravdu nejvíc, jak můžete.